Je to zajímavé setkání dneska tady, protože hrajeme s přímo vojákama. A pamatuju si před 4 rokama, že jsme byli, nebo no, před 4 rokama, jsme byli na Unijazzu, jsme dělali nějakou tiskovku. A tam jsme měli my 15 let a oni měli 20 let. A já jsem říkal, že vlastně nemůžeme nikdy dohnat, že oni vždycky od těch 5 let jsou napřed. Takže kdyby se to o jeden rok ještě, jako to, tak vlastně jsme se tady setkali na 20 a 25. No, a takže je to 19 a 24. Který náhle zkrátí, kam letí? Kam letí šíp, který nedoletí? Kam letí? Kam letí mě? Kam letí? Kartách přehrabuje, slepota ve mě zaniká, nevyšší o čem pochybuje, neví čeho se varovat, do výšky nestoupá na ohni přibyto. Lína se kolem sebe točí, všeho se v sobě dotýká, křeven jiskří místo očí, není si na co stěžovat, dopředu nevidí, do všech stran rozlito.
Vyhodně koncertů, takže... Je to tak kolem 100-120 koncertů za rok, no. Celkově teda. A z toho tak zhruba 2/3 v Čechách, nebo polovina v Čechách. A nějaká jedna třetina, nebo případně polovina v zahraničí, a to ať buď v Evropě, nebo v Americe, nebo naposledy teď v Japonsku. Kdybyste bude hrát v té Americe, kolik koncertů, prosím tě? 14 turné to bylo a dohromady to mohlo, já jsem tam přesně to není spočítaný, ale určitě přes 400 koncertů to bylo ve 43 státech vlastně. Odlaně, odlaně se zachytá. Prosím, ať se nechám, že nic se nikdy nevrátí, že z té dáje to podívá, mozku prokletí. Tvář družinu napíná a doufá, že ji vydrští, že z té dáje to podívá, mozku neštěstí. Prohlečení prstama a zde nezní jedno změna. Vrátí se do nestává, kde je zrozená. Teďka